hra, no. Jenom říkám. Jsi to furt mačkáš, ale. No, nevím, ale mi to furt píše nějakou. Jo, tady. Se nedáte pokoj nikde, viď? Já nevím, kde se to vydírá. To je jedno. Tak byste mě počkali. Ale dobře, zlojí barom. Co se v tom vyznáš, jo? Ne. Jen mě to baví házet, viď? Já už jsem tady něco vyhrál, ale chodí nějaký 3 libry, ale já nevím, jak to mám vybrat. No, tak proč to hrajete, vole? Co mám dělat s 5 libry, vole?